Tady zdravím lidi, moje jméno je Freaksoul a vítám vás u nového videa. Toto video je můj první vlog a dokonce i první soutěž. Říkal jsem minulého videa, že u Mafie 2, díl druhý, že bude soutěž a bude to na 3 místa. Takže první místo bude o herní klávesnici Logitech. Herní klávesnici Logitech. A druhé a třetí místo bude o intra. Takže tady je intro číslo 2. Tak, už jste ho viděli. A tady je intro číslo 3. Tak. A jaký budou podmínky, abyste vyhráli buď klávesnici, nebo to intro? Napište mi na e-mail, který bude pod videem, v popisku videa, pod videem, v popisku. A na ten e-mail. A na ten e-mail napište, chci vyhrát to a to, nebo je to, a důvod, to je všechno. Takže doufám, že se video líbilo a uvidíme se u dalšího. Takže zatím, čau.